městečku Boskovice, kde se rozmohl fenomén nadměrného čtenářství. Podle posledních informací vychází toto čtenářství z místní literární čajovny. Město Boskovice leží na střední Moravě 40 km severně od Brna. Leží na hranici mezi Boskovickou Brázdou a Drhanskou Vrchovinou. Na první pohled se ničím od ostatních měst neliší. My se sem ovšem vypravujeme za neobvyklým úkazem, a to údajnou závislostí na knihách. Úvodní vyjádření nám poskytla paní starostka inženýrka Božena Veselá. Napřed byla situace velmi příznivá. Lidé četli, aby jsme měli radost. Ale teď se to naprosto zvrklo. Tady se nepracuje, rozvádí se nám rodiny. Roste to dokonce takových kriminálních činů, že si tu vykrádají obchody s knihami, což je velmi závažné. Takže jsme posílili městskou policii a chodí kontrolovat domácnosti. Každý může mít maximálně 2 knihy doma. Paní starostko, jaké náklady to přináší pro rozpočet města? Město je tímto velmi zatížené. Nevíme, na který úřad se máme obrátit. Jestli to spadá do kompetence ministerstva kultury, nebo bude to snad ministerstvo zdravotnictví. Nevíme, jestli se to šíří virusem, nebo prostě je to nějaká organizovaná skupina, která nám tady přerůstá. Skutečně nevíme, co s tím budeme dělat. A kdy tato situace nastala? No, udělali jsme si rozbor, kdy asi vznikl tento problém a vypadá to, že začalo s otevřením nové čajovny ve městě. Vydali jsme se za majitelem místní, dnes už literární čajovny, panem Michalem Šimrem. Dobrý den. My jsme naši literární čajovnu založili v roce 1994. kdy vlastně prvotním nějakým cílem bylo čajovna, jo, čajovna čajovna. A potom jako nějaký takový přidálek pro hosty jsme udělali knížky, které si můžou přečíst, vypůjčit. A postupem času se až vlastně doteď z toho stala taková kvůli zvýšující se poptávce po knihách, teď de facto narostly tržby jednak. Jsme museli rozšířit otevírací dobu, takže fungujeme od nějakých 8 ráno až do půlnoci do večera. Vzrůstající hlad po knížkách mám tady zapříčinilo různé krádeže, vloupání, lidé jsou třeba šílení. Tedy děje? Jde skutečně o nezjištěnou formu závislosti a její projevy vidíme zvýšenou kriminalitou a poptávkou po knihách? Odkud tato nákaza pochází? Vyskytla se z ničeho nic, nebo je opravdu spjata s místní literární čajovnou? V případě jedná se čistě jen o uvědomělé občany Boskovic, kteří se snaží vzdělávat? Rozšířila do všech oblastí lidského života. Knihy museli zařadit i do nabídky obchodu s chovatelskými potřebami. V současné době okolo Vánoce je největší zájem o knihy o drobných zvířatech a nultých křečci, morčat a tak podobně.
den. Můžu se vás zeptat, co se děje? Knihovna je zavřená. Ale to se dalo přeci předpokládat, jsou vánoční svátky. No jo, ale já potřebuju knížku. A vy nemáte doma knížky? Mám, ale už je mám všechny přečtené. A kam jdete? Já teď no, půjdu se podívat, jestli není otevřeno někde v nějakém knihkupectví, abych si nějakou tady koupila. Průběhu celé kauzy vás budeme i nadále informovat.